Takže, čaute lidi, já vás vítám u dnešního speciálního videa, že dneska se podíváme trošku na hru Rust, ale je to spíš video speciální v tom, že na tomhle serveru bude brzo vibe, takže jsme se rozhodli se vším, co máme, že půjdeme někoho vyrejdit. Kurva. No bych možná mohl se ještě podívat na jedno místo, jestli je tam třeba, jestli tam je furt ta bejska. Že než začnete, já bych se tam přeportil. Aha, okej. Okay. Jsi mi tu začal. Aha. Já bych řekl, že tady asi nikdo online nebude, že jo, je to tak nějak. To mě jedeme. To je nějak hovno, vole. A nebyla by lepší první se ještě rychle nechá rychle? Ne, první se používá právě tohle. Okay. Bylo by lepší dvouma raketama zjebat zeď a potom zjebat dalším dvouma další zeď. Než střílet tam ten svůj. Lol. Jsi říkal. Asi ne. Já jsem je zničil už to, vole. Jaký truhly. Lol, čekaj, pak? Co tam maj? Zajbusti. Hej, tady jsou truhly, prázdný, ale. Aha. Okay. Oh. Hej, tady je, what the fuck, co to je? To je na to ne, na ropu nebo něco takového, nevím co to je. To jsem ještě neviděl. Okay. Vypustíme se. Vojta pustíš, to je tam vidět nechceš. Jo. Okej. Okay. A kde? Tady? Jo. A ten rád? No, no, lepší bylo k tomu, no tady. Ale, on si skáč. No. A ty vole, přijdeš až, když na tebe někdo bude, jo, skák. Ale nikdo na tebe není! A? No, dobrý. Jsi tam taky? A já potřebuji na tu druhou stranu, tam nic není. Tohle ty. Na druhou stranu, na tu druhou. Já na druhou stranu. No tam. Tady. Tady vole. Okej, okej, tam je, tam se nedostaneš asi, ne? Ale, ještě. Tam nedostal, vole. Nas. Ty vole, Vojto, asi máš jako skřivou hlavu. To nejsi tu helmu, vole, zatím. Jo, no. Hoši. No se na té blbě. Vole, já to rozpovím ti, ne? Vole. Cože? Stopni si tam, vole, co děláš? Nerozstřílej, nestřílej toho! Co děláš? Proč? Čekujem, tak jen tak na tom raketa. Oči? Já mu pomůžu, no. Tak on to přijde rakety do toho. Já. To trošku nikomu nevyšlo teďka. Dá. Úplně. Že co jdu planet? Ti nevyšlo. Dobrý, počkej, tam už je co ruplo. Pojď boostit. No takhle by to mohlo, ale vole. No, já jsem, tvoje, ty jsi moc. Říkám, to je ten DP, vole. Byl ty píčevině, no. Tam se nedostaneš prostě. Tak počkej, vole, okay. Ty to má HP. Mám přesně tak, vole. To jsem přesně chtěl udělat, takže to začal. No dělej, vole, no. Vajta, vole. Vajta. Dobrý, jo, dobrý. Držubu. Okej. Držubu. Tam chci skákat, vole. Jsi někdo rozběhnul. Tam je půjde vyplá tu reta. Ok, to si radši autorizuju. Ahoj. Tady má hezký sklad, škáže prázdnej. Počkej, já tady rozjebu. Ty vole, hoši. No, mají tady nikdy vůbec nic. Nevíme, když je ještě na něco. Jo, no, až tak pojďme ještě kam. Vše mi co, čekaj. Ty dveře už jsou rozbitý, jo, Viktor, ale já jsem říkal, jak někdy zničí. Čekaj, tady musíme nahoru, tak počkej. Či já požiju C4. Ne, propač ty vole. Bom. Fire in the hole! Jelej! Allah Akbar! Tam to vede. Děláme se od dveře. Tak očej to vyřešíme. Chyba další! Počkej, když už neměl skoro žádný hata? Jo? Paši, víte, že to docela jako slodně plácáte? To je pro tebou. Okej. Musíš mě pustit, dělej. Pustit. Ne ty mě? Ne ty mě! Já natáčím. Pěj do holky. Tak já skákej. Co vole? Já nevím. Hej, já říkám, že tady bejste je vůči hovno, vole, tak to zbyším. Dobrý. Boom. Edu. Ty tam mě ten nevím, jak to je to, vole. Vole, když tam hodil.
Tam byly tu na dveře. To víš, jo, vole. Na to jde skočit. Co děláš? Tomu si říká, jenom trošičku plácání. Jenom trošičku. Je dobrý, jsem nahoře. Tam něco. Tady jsou další dveře, všude. Ne, tam je, vole, už tady prostě nikdy nic není, vole. Ne, počkej. Klidu. Klidu, věř mi, důvěřuj mi. Nevěřím. Já taky ne. To nemůžu vyhrát. No, někam jsem se dostal. Co tady je? Sekiry. Čili tady je co? O ty vole, 525 betonový paryka. What the hell? Co? Třeba dvakrát drop, no to je. Co, kdo? Počkej, jaký drop supply? Jo. To... Jaký benzín, já nevím, no, ve zdi, ty ve 120 zdí venkovních. What the fuck? 98 trap. Lol, ej, tady mají barikády, chápeš, můžeme udělat tvoje druhou světovou, hustí. Pojďme to. Co? Pojďme boostnout znovu, Vojta. Já, běž ho boostnout znovu, Vojta. To stejně dostaneš, ne? To bych nedostal. No až ke Kamilovi. A jak jsem? Jo. Tak vem ty dropy a hoď je tady, třeba z nich padnou nějaký C4 nebo já něco. Já nemám drop. Ale Kamil tam našel dva, ne? Jo, takhle, mám dva. Jo, mám. Tak já, počkej. Já to jsem, tady nic není, vole. Tak jo, rozdali jsme se k věcem, no. Čekaj, já to píchám, já to tady. Kolik to má tady hápek? Jsou dveře, ty rozjebu. Tak vlastně podívat na, na to ještě jednu bejsku nahoru. Jakou? Jo, můžeš. Ok. Tak čus, pozdravujte. Co jsem to zase našel, další bejsku. Bo, ty jsi ho zabil. Wow, tam někdo spal? Nice. Jo, tady. Kamil, jo, tady. A jo, jsem si nevšim. Hej, nový armor! Tím barem ale ještě něco budou mít, vole. Oh, to chci. má armor, jako tam nikdy si nemusel craftit. Ukaž to tak. Ty krávo! Zapalné nápěr do pušky. Hej, kdo chce nějaký arzenál, kdo chce cokoliv, řekněte si. Máme to všechno prostě. Okulomec, snipič, kdo tady není, no to je jedno. A tam to hodně, ty píčo. Hej, vole, to nepoberu, ale. Kam to dáš, ne? To nepobere nikdo, to je jak nasráno. Chce někdo nějaký určitý oblečení třeba, jako nějaký typ, který by se mu líbil, nebo... Je tam někde privilege? Nevím, tomu jsem se... čekaj, to je 1000 kvalitního kovu. Ne, jak je takhle jinak, je tam někde privilege, tak jako jo, jo, ale ho neviděl. Už ti asi letí ty supply dropy. Pojď jeden ten. Máš armor, Viktore? Nějakej? No, něco jo, no. Ty vole, tady, jako není to špatný, škoda, že se na to nemůžete podívat. Jedu rejdi dál, až to se vyplácí zatím. Neček, tady to jde kam. Jo, to jde za to, tak kam se ještě chci. Aha. Dat rejt. Já jsem myslel, jak si řekl, že jsem ho zabil, jsem myslel, že to byl Viktor, já jsem se lajil. Kam tady to vede? To jde ještě vejš? What the fuck? Já je to snipe, no. Fuck. Ještě jsem se nedostal nahoru. No, víš, co je docela jako prděli? Jestli tam bude, jestli budeš ještě muset dostat boost o patro, tak už ho nedostaneš. Pohodě, jak jsem spadit. Nebo tyž privilege, no. Jinak hoši, našel jsem to, našel jsem další bejsku. Hoši. A je necháme tady kamarád. Kdo udělal ten prostý obrázek na té obloze? Ne? Já ne. Ale někdo... Asi chce vidět triple X movie. Hej, čekej, tak se tady se nedostanu asi. A čekaj. Ty jdeš za tým, za Vojtou? Já nevím, kde už je. Tady je building asi. No, vždy já jsem na druhém konci mapy teďka, no. Tady, říkám, že tady je to... Je, už to nějak rozpadlo. Čím je to kurva naše? Tady je další baseka, už vyraděná. Pokud jste ještě někde něco, je? Tak nic guys, tady ta base už je vyraděná. Ty, hledy, jo. Jak jsem to spadnul, no, tady dobrý. Víš, že dál. Čekám na ty supply. To stačí, ta baseka, jo.
Na něco mám vzít, vole, ale... Nějaké zbraně, vema. Ať mi nepotřebujeme věci ani, ne? No, tak jenom jestli tam mi to má rejt ještě. Já vezmu náboje, zbraně asi nepotřebujeme. Ale to spadne na střechu, víte to? Já jsem si to taky jako docela všiml. To je co? Docela na prd. Co? No. Ty dropy, ty dropy. Jako padají na tu, na tu střechu. Ne, on spadá... No, ok, padá to asi dost. Tady ten jeden, možná spadne takhle sem na kraj, jak stojím. Chcete někdo nějakou zbraň určitou? Podle toho, co máš. Co chceš, si řekni. Já nevím, mějte se potřebujeme na flákačku. Ano. Jakože já taky nic nějak nepotřebuji. Jít na mě, jde jim takový toxic, ty vole. Nechcete třeba někdo 18 těch? O těch protiradiačích obdivků? No. Lol, tolik? Ten ten pravej. Já ho nevidím. Už je na té budově. No, jak mám blíž na budovu. Ne, tak řekni Kamilovi. Kamila, jak to nás napadá. Tak počkej, jak já jdu vyjít. Jo, vidím, tady padá. Počkej, já jdu nahoru teda ještě. Počkej, kudy jsem to šel, tudy. Teď se to nějak už rozpadá ten barák. Nevím, mám pro tebe náboje. Já mám, já jsem vzal. No, ale... Mám armory, oblečení a dvě kamery. A proč máš, jo, z toho dropu. Palo to, vole. Jej, yeah, jsem na to nějak rozpadl. Já to spadlo dolů, no, ten jeden. Já jsem spadl na druhou. Hej, vole, už jsem se začal rakety. Ještě poslední dvě rakety. To nám chodilo. Mám 12. No, vole, to jsem mohl dělat, jo. Kde jsi? Jsi jako, musel být že? Do tebe. Tady to vede. Jeeeeee, už tě vyhodil. Je tady. Ale nemá se tu na střechu, ten čurák. Ano. Ale někdo by mi privilege, jo. Kolik máte ještě rakety, jo? Já mám 21. Máte ještě dost na raid teda, jo? Na jeden. Jo. Já jdu teda dolů, tady to bude pro zábavu. Hej, Viktor, se jsme najdu. V dobrým patře ještě. A tak my tam nemůžeme, ne? A jo, oni tam může boostnout. Tak dělejte. Já jsem boostnul, jo, tady s tím, tady nebo. Jo, no, tam víš tomu, no. No, výborně. Jo, já nevím. Pak, ok, důvodně zahrál za to. Mám popojit ještě. Ne, máš stát tam tě. Nic stojím. Ok, nejspíš jsem něco našel, guys. Čím jaká velký základ, jo. Už to je všechno, ne? Ráci, ne! Já spadnu ženu. Ale já, vole. Dej mi nějaký, please. Mám půlku. Ti nám větší, a co ty si na tu reta má, vole? Máš všechno? Nevím, jaké musím čuknout. Ale já mám syringe, potřebuji. Já vím, na syringe potřebuji. Dej mi nějak čuknout, no? Nemáš. Ojojoj. Ok. Na levý straně by mi neměli, jsou dvě na té bytě. No, oni tady jsou napravo, ale tam je ještě díra vlevo. Jestli se chcete podívat třeba dovnitř. Hej, to jsme necíli my. Pojďte no. Se podívat, pojď sem. Kdo tady je? Mě zajímá, ale pokud třeba za tu rytě. Koukej, jo. A tady máš díru a tady vidíš dovnitř. Hej, tady to je taky třeba bejska, lol. Mám, to by podle mě že jo. Že ně, čivo. Že někoho bude tohle a někoho tamto. Že jich tady bydlí víc určitě. Má tohle cenu vyraď, myslím, že to bude jako střílná, nebo tady pohybí věci. No nevím. Asi ne. Ty vole, kolik je tam tu red? Jedna nahoře. Pak? Kde? A dvě tamhle napravo. A ty napravo by nás, my to obejdeme, vole, podle mě. Že jo. Kde jsme mohli obejít, co myslíte? Ne, že z druhé strany jich nebude tolik. Ale tam je ta na té bejce na zjebe, vole. Na zjebe, to je daleko. Koukou. Je daleko. Bež tu, aha, tak tudy ne. Běž tam neprojdeš. Projdeš. Tam, on tam má ty kraviny, že jo, tam budeš muset někudy to. Tak to rozstřílíš, ne, kraviny. Tak on nás neví. AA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 
No, tak to jde obej, jde v pohodě. Jo, tady no. Jsem ze strany. Tak to asi není to spadit, protože ono pro nikdo vyrejdě, to tam se z toho bude vyrejděla. Ale to se začnou můžu všechno. Je mu nápad, čekej. Jo. Okay, jsi mi tak, kde seš? Tady. Jo, tam jasný. Ječej, mám jít, já jdu teda tudy, jo? Tak počkej. Jo, víš, tudy vybudíme, tak to se nebude mít tolik. Dobrý, jsem, zničil jsem jedny ty. To by možná chtělo zničit hlavně ty píčoviny. Kamila, teda vy Kamile. Vy střela tam taky. Já si střela. Dobrý. Lol. Ha, jak se to všechno dostřela. Do čeho mám střílet? Já střílem na jeden bod, protože tam je spoj zdí. Do ničeho teďka asi Viktor nestřela. Nice. Yeah. Já jsem chtěl, aby se to rozpadlo, co? No, taky čekaj, že spadne i tato, kolik mám. Tak počkej, to je uvnitř. Tady tam máš 14 HP, hej? No tak uvnitř, bude... já to rozjebu celý. Mám tam hodit se no asi asi nebudeme potřebovat. Budeme potřebovat na dveře hodit se 4 kutečka. Chtěl vypustit, co budeme potřebovat. Tady se nevypustíš. Tady se nevypustíš, no. Ze země se nevypustíš, to tam je. Ale vypustíš. Ne, nevypustíš, to nejde. Jo, když budeš skákat oba, tak jo, dělej. Já to zkusím. Říkám ti, že vypustíš. Je musíš skákat, skákej. No, ale ne, tam to spojí, vole. No, pojď to. Skákej. Můžeš skákat, když jsem na tobě? Ne, nemůžu. Ono to je tak, že já bych musel skočit, ty by ses v ten moment musel odrazit, a ty když jsi ve výskoku, tak já bych musel odrazit od tvýho výskoku. Tak vyskoč, až budeš padat dolů zase na mě, tak já vyskočím a musíš vytočit znova. Mě tady nebo to, že chci vidět, co ty vyskočíš, jak on spadne. Když mě to tlačí doleva. Já mám takhle prostě rosto, ne? A my se nerostem, že já nevím, kde je. Je další tady. Má dveře, no. Problém. Ty vole, tak já ne, tak já to rozjebu, já to píchám. Nebočkej, tak rozjebujem tady to nahoře, tady to je zhora, jo. Protože tady se potom vypustíš. Jo, no. Nevypustíš. Kamo, vem tam ten tvoj. No, teď já bych to taky jebnul takhle někam. Tak. A hlavně ne, prostě. Tady do toho rohu to mrdnu. No, tam je takhle. No. No, tak mrdej. Mrdám. Okej, taky. Toho rohu, no. Yeah, či, Viktore, vy to nestřílej, jo? Já, jo. Počkej, dveře tam nejsou. Oh, bacha, očejte mu mě, to je, please. Ještě jedna stačí, jo, víte, jak nestřílej. A teď jsme se dostali k hlavní bejce, teprve. Hej, čekej, to tady, čekej, čup, oh, bacha. Čekejte se do sem do obouk, takže střílím takhle. Hej, já do té díry. A jo, tam jsou schody, Kamile. No. Tam jsou schody, čum, tady se koneš k nám. Ale v klidu. A tak ty rozstřelíš, vole, tam se nedostanem. Nebo nerozstřelíš. Ale rozstřelíš, vole. Ale určitě ne. Věřím tě, vole. Vytrej kokot. Ty jsi to vyčul předem mě, ty retard. To je debil. To jsi říkal, který kokot na mě našel raketu. Ok, jednu raketu jsem si, ty rakety jsem vzal, já Viktora. Protože přeportíš sem? Musíš být nejlepší. A vidíš, prý s ničím schody, jsem se jich nedal. No jsem nahoře, ale... Kamila, tak to budeš muset nějak přežít, já jdu, aby se Viktor mohl naportit. To je v pohodě. Ej, vát. Už se třeba... Jsem se málem zabil. Nebuď kripl. Viktor, Viktor, jde ti to už? Ne. Tak to zkus už. Já už jsem dost daleko od toho, no. Ne. Mordor. Teď má nějaký týpek, má tam Mordor napsáno.
To Patriku se zapravě zabila tady. Tady? Tady ta naše? Ne, tady ta střílela, no, a umřel Patrikus. No. Nice, asi... Viktore, zase... už můžeš. Hej, tady bychom se dobře vyboostili, tady to bude chtít určitě boost. No, tak jako je jo, ale... Ne. Francesco, taky mrtvé. Viktore, kurva, já chci dovnitř. Já taky, vole. Je! Já jsem se dopadl. Jestli ti tam despawnou věci, vole, já to nemůžu, jo? Ne, vole. No tak dělej, vole. Já jsem to skočil. Lala jsem skočil, no, to je běž a v tý hovno. Ty zajímám, čí to je, tady ta věžka, jako. Máš vůbec nějaký rakety u sebe? Nemáš? Já. 7. Proč máš u sebe ty rakety? No 7, vole, já ti to říkám. Auč! Víte, ty už u sebe nemáš ani jednu, že? No to jsem vzal z Viktora, ne, kdyby náhodou jsou to... Jakhle. OK. To je Viktora. To už jsou naše poslední rakety, ale no. No tak já mám ještě 8C4. Nice. Já doufám, že se aspoň dostane k lootu, vole. Jdeš, Viktora? Jo, jo. A tak to asi teda bude jeho. A teda zvoní do vlastně s tím Viktorem, já nevím, vole. No, no. Ale špatný, já nevím. Jdete už? Jo. Tvoje mrtvola už bledne. Je to na piču, pěkně. Pěkně asi na to. Dej mi jednu raketu, prosím tě. Slyším jedna. Ne, no vidíš to. Jsem tě chtěl si bať, jenom když počítám do jedny. On někam vystřelil. Já nemůžu zabít, takže... Můžeš, vole, ty zabil Viktora. Ale on se zabil sám, vole, on se zabil. Ty jsi mě zabil. Ne, ty jsi se zabil, já tě zabít nemůžu. Počkej, kam jdeš vystřelit teďka, no, Viktor? Ale, já tady, tamhle. Je, bedný. Lol, loot? Ne, ani hovno. Nic tam není, ne? No. Hej, čekaj, tady ta zeď, čekaj, ten, co je na hit? To zpátky nějaký rakety. Ale co, když vezmeš ten pilíř? Nic, když to se nic nestane. Ne, to nevím, jak malý stej to. Hej. Okay, co teď, ty vole? No tak jdem se tam busnout, tak? Kolik čtyřek? Tam nic není, vole. 8. Tam nic není, ale. Tam můžeš i skončit. Hej, hoď C4, tady na tu zeď, tady na tu a proč. Kamo, to je, tady na tu. Jo. Okej, okay, ale tak tam budeš potřeba tak 3? 3, no, potřebuješ. Tady je tam název rovnou. Hej, ale lidi, vole, ty si, počkej, když tam busneš, tak se budeš ale dovnitř. Ale tam nic, není, tam vevnitř. Ale to směrem do té věže. A ta věž je, jakože to na hovno, ne duta. Teď to bylo dvě, jo? Já tam dohodit ještě tři. To věž je duta, vole. Tam prostě, tam je prázdno. A tady tam je nic. Vlastně. To je ta další. OK. Bum udělej. Bum! Alakbar! A Tureta tam je. Tam kde je Tureta? Tady je Tureta! Loši, co teď? Nějak bude džukrout určitě. Já jsem nikoho viděl. Hej, tam jsou, a tam jsou ty, tam jsou truhly a tak. No jo. Hej, tam se musíme dostat, jo. Musíš tam vždycky vycelit raketu a pak uhnout rychle. Tam někde! Tam někde, tam je týpe! Já říkám, že tam někdo je. Co jsem? Zabijte ho, zkuste na něj to, jestli na něj uvidíte. Mě tady bude kosit Tureta. Já se hýlu, když jsem. On to tam má úplně libově daný tady. No ale on hlavně, ty vole. Ale já vím, jak počukovat tu věž. Rakety, Vojto, rakety. Co to je? Nebo chceš je? Tak je tam vystřel, ne? Hej, máš rakety, dej střílej. Má jí tam vystřel a pak se zase uteč rychle. Takže stání se. Říká, ale víš, musíš ho zvednout. Viktore? Musíš ho zvednout. Tak ale vole, nezabijeme. A nezabijeme, on tam nekouká teďka. Já tam vidím do té šírky. Jsi zvednu? Jo, dobrý. Zabil jsem jednoho od nich. Co tam spal? Nice. Pičo. Naha! No, jsi tam? Jsi vedlej? Ne? Jsi mrtvý. Já jsem zabil. Aha. Jo. No, sam někdo nevědí. Co mám dělat? Ve mně má rakety a rozmí píšej to na sračky. To
tureta, to byla tureta. Jo, no ale jako kdyby ten 20% by možná nebyl perfektní. Já mám teďka hrozně na píču FPS, tak hey, ale to je možná teoreticky prav, no ale. Tak to je jedno. Tak jo, no. Takže z toho jedno čtvrtce bude čekat. Za kempí, ne? Co za kempí? Kam? Ty proč jsme vzali granáty? Já mám granáty. Já mám. Nemáš, já mám. Já mám se... Hej, čum, vole. Dala, granát! Spadlo to dolů. Hej, ona ta tureta střílá potom. Po granátu. Ta tureta je dole. Ona mi šla horu. Hej, čum, já ji vidím. Já vidím v obě. Ty vole! Kam, kam to? Tureta. Ona mě nevidí. Hej, jo, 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 nice. Jo, dobrý, tam tureta. A ty jsi ještě. Asi moc neďukoval. Ty vole. Tak a granátu teď! Pojď tu! Já to vidím! Já nechci zničit ale ty truhly. Teď já mám nápad. Co skill? A kurva. Já oči mě tam rovně! Takže mě necháte granáty, teď počkej. Daj to vole, to nejde! Dobrý, už dobrý, dobrý, už. Ty tě nemůžu zranit, neboj. Ani počkej, vole. Hej, já bych to vybombil i ten střed. Shodnem se na tom. Ale ty, tak ty rakety potom budou čít na nás, jo? Nebudeš v nikdy klid. Budeš, tady. Co, vole? Jo, ale ne! Jsem vyšlo jenom jednu. No tak dobrý, ale pan bohne jenom na trojuhelník. Jo, hej, ale nikdo budou zvuky, dva, to bude jedno. Já mám ještě jednu raketu, jestli to. Ne, dobrý, nepotřebujeme teď nic. Chápeš, že bysme jejich hlavní rumě, teď potřebujeme nějak očekávat třeba ty turety. Uj. Já mám ty rakety, kámo. Hej, tam je to, tam já vidím ten toho týpka. Dobrý, je to čurák, jo. Co? Tam je ten týpek, jo. Tak já tam nás jít granáty. Je tam jít granáty! Ty to tam je turet, ještě! Hej, dobrý, počkej, počkej. Tam mám tři turety vedle sebe, počkej, počkej. Tam je turet jak napisáno. Jestli tam máš asi, proč ničíš tu rudu, hej? Já to jsou truhly, vole, tam. Ty jsi... Ráda mi došel. Ale tam nejsou ani turety, tam je jenom truhla. Ty tam jsou? Nejsou, tam kam střílíš, ne? Čum, ty střílíš naproti do těch truhel, vole. Ne, čekaj, čekaj, čekaj. No čekaj, tam ta tureta na ní... Ne, tam nikdo nespadněte, vole. No to si v piči docela. Jo, tam je tureta přímo tam. Krávo. To říkám. A jo? Já se v piči! Jo? Ty víte, ty jsi koko! Může tady dovnitř. Pojď tady dovnitř. Mám na jedný desky. Já někde ten týpek, ale tak. Akorát mají za... On bude mě přesunul ty věci, ty vole, ale... Jestli je teda chytrej trošku. Akorát oni mají hlavně všechny zamčený, jako jen tak for fun. Jo no, a co tady v těch, je tam něco? Oni jsou to rozmrdáme rukou, vole. Vy otočím, to zničíme my teďko. Já bych to zničil, jakože to bude muset, oni jsou na damage ale nějaký. A tak to rozstřílíme, ne? Asi. To nevím, kdo to střílet, ne. Tak vem kit mining. No to uděláš po třece, když já mám hodně nábor. Hej čekaj, já se tak vem ten, kit ne, kit mining a rozjebem toho tyma. Ale píču, ti máš nábor jak nasadno. Teď já jsem tady nechal zbraně. Ty, říkám, ale já jsem to vystřílal asi 10 nábojů a ještě bránice. Takže lidi, tohle je konec dnešního super raidu, bohužel první byl dobrý, ale druhý se nevydařil příliš, to nevadí. Každopádně doufám, že se vám tyhle raidy líbily, on stejně bude jako zítra vibe, protože to je úplně jedno, chtěli jsme si prostě vystřílet, všechno jsme měli. Takže doufám, že se vám video líbilo, budete chtít další videa zaraz to a tak, nezapomeňte dát like, odběr nebo koment a já se s váma budu těšit u dalšího videa, ať je to z Rastu, z Dark Soulsu, u streamu, nebo zase u něčeho jiného. Takže mějte se zatím hezky a čus!